FBC Kralupy uspořádal v hale na Cukrovaru už třetí penalty florbal. Tentokrát se ho zúčastnilo 19 mužstev. Tým tvořil brankář a dva hráči. Brankáře čekalo 3x5 nájezdů střídavě mezi vylosovanými soupeři. Po zápasovém maratonu se vytvořily dvojice pro semifinále. Útulek Tomáše Blahoše s brankářem s bílými koleny hrál proti SC Sparta 2000 s brankářem s oranžovými koleny. Sparta vyhrála 2-1. Druhou dvojici vytvořili Kančí Hřbet s brankářem v zeleném drezu proti Bedlatýmu s brankářem v černočerném drezu. Kančí Hřbet zvítězil 2-1. V boji o třetí místo se střetli Útulek Tomáše Blahoše a Bedlatým, který zvítězil 2-0. V finále patřilo SC Spartě 2000 a Kančímu Hřbetu. Sparta nakonec zvítězila 2-0 a získala tak pohár pro vítěze. Nejlepším hráčem byl vyhodnocen Ladislav Brinzej z Kančího Hřbetu. Nejlepším brankářem Jiří Bína z SC Sparta. Ceny vítězům předal ředitel turnaje Jiří Cimler.